Čo, tak šli jsme buzerant až do Policií. Pod za mnou. Čo, to koupil? Čo, komu to koupil centrálo? Tady čum. Ty vole! Jdeme, je tam. Zjistilo. Je tam pořád! A jdem rychle! Vidíš to? Ne, prosím! Prosím! To jsou poslední momenty William a Nikodýma. Prosím, já tě chtěl šofé zabít tou minou, já jsem se netrefil. No tak ty jsi pičo. Já jsem chtěl říct karma zdarma. K.O. I am not a god, I am not a king, I am. William, řekni něco krát. On litr nemůže projít, kam on litr blokuje. Oh? What the fuck? Nebyl last. What? Hej, tak jsi v pohodě? Počkat, co? Kapitán jde z lodí do... Tak seš... Hej, mám problém. Číslo 2007, Bacha, mina. Perlo. Je tady pavouk jako piča. Přepínám, že jste úplně v hajzlu. Přepínám. Je to čistá! Odlákal jsem ho. Ne, prosím! Ty vole! Zavři! Je to čistá! Tanta! No tak to si jasnou. Tady takhle žiju, pak tady takhle. Proka, proka, sejmul. Ono pojebal. Přebíj. Ty pičo, on ho kopnul. Ne. Co fakt pojeba? Leží. O! Hej, našel jsem to, co lezelo z toho ventu. Ty